dávali mi medvěda na vycházku, každou vycházku, když jsem šel ven, tak mi spoutali nohy, ruce, prostě dali mi pás, jo. A vedli mě prostě, nesměl jsem se na nikoho dívat, nikoho zdravit, dívat se do země nebo do zdi, furt mě kontrolovali a tak, jakože otáčeli mě, šacovali a tak, jestli něco nemám u sebe, abych něco nepřenesl, nějakou zbraň nebo tak a bylo to hnusný, jakože dávali do výsledečky vždycky, jo, jdete ven, kotláre, říkám, jo, ruce ven, tak jsem dal ruce ven, dostal jsem pouta, zavřeli to malé okýnko, otevřeli dveře, otevírám celou A2, 44, kotlár security, pozor. A tam jich stálo 9, všichni úplně hnusný pohled na mě, vylez ven, tak dali mi pouta na nohy, řetěz, tohle, dali mi ruce k pasu a takhle jsem musel chodit prostě na ty vycházky měsíc v kuse každý den. A byl to normální režim, nebo jsi byl jedinej, komu to takhle dělali? Když tam je nějaká jakože osoba, která je